Tak jo. 5, 4, 3, 2, 1. Co to je? Čau, pokud jste viděli to poslední video, tak víte, že to už byl předposlední díl této celé série. Dneska jsem tady po dlouhé době s Matějem. Zdravím všechny. A je to hlavně z důvodu, že dneska přichází stý díl, kdy jsme slíbili, Matěj, co? Že se vlastně odhalí všichni... Jakoby dalo by se říct herci. Všechny postavy, které, všichni. Kdy tady byli, no. Je to tak, budou tady, dá se říct, skoro všichni, protože někteří se z nějakých důvodů nemohli dostavit, ale nedá se nic dělat, každopádně. Dneska to bude o tom, že si každého zvlášť představíme, popovídáme si s ním, uvidíme, co mu to dalo, co mu to vzalo, kdo je vlastně pod maskou. Někteří lidi samozřejmě pod maskou jakoby nebyli. Přesně tak. Třeba vidíte tady Matěje, který... Je sice v kostýmu děsivého klauna, ale všichni už víte, že to je děsivý klaun a tím pádem nemusí mít na sobě masku. Dneska tady máme přibližně kolik lidí? 12. 12 lidí. Jak říkám, nejsou to úplně všichni, taky to bude takové trošku pomotané, ale to vám vysvětlím asi v průběhu videa. Já si myslím, že už to nemusíme okecávat, půjdeme od těch, nechci, aby to vyznělo nějak špatně, ale řekl bych méně zajímavějších po ty nejzajímavější, u kterých všichni chtěli vědět, kdo je pod maskou. A trošku nám tady prší, ale snad nám to úplně nepokazí dnešní video a my jdeme na to. Takže vlastně jako první postava takhle, která se přijde odhalit, je vlastně Jigsaw. Takže první je tady Jigsaw. Ahoj Jigsaw. Abych řekl pravdu. Matěj, ty víš moc dobře, že Jigsaw je zrovna ta postava, která vlastně ta maska, která je na tom člověku, tak není ten, který tu postavu skutečně hrál. Přesně. Tím pádem tady nepůjde o žádné odhalení, ale můžeš si to rovnou sundat. Je to jedna z terek, ahoj. Ahoj. Teď už můžeš promluvit. Každopádně, ty jsi jedna z těch holek, která byla v jednom videu u smrti Matěje Hráka, vlastně vraha z Darkwebu. A jenom bych se tak chtěl zeptat, tebe nebudeme nějak extra dlouho zdržovat. Každopádně, co jsi říkala na to, že po tom, co jsi byla na tom pohřbu, tak nakonec se vlastně Matěj vrátil zpátky a vůbec neumřel. Byla jsi aspoň ráda, protože ty jsi jeho jakoby sestra. Dá se říct? Tak byla jsem hodně ráda, protože přece jen je to můj brácha. Přesně tak. Takže tohle byl Jigsaw aka Terka a my si zavoláme dalšího. Tak Matěj, prvního máme za sebou, to bylo rychle, teď to bude asi taky rychle, protože přichází kdo? Přichází naše oblíbená jeptiška, řekl bych. Takže naše oblíbená jeptiška už přichází. Ahoj jeptiško. Tady to asi taky nebudeme moc zdržovat, protože můžeš si rovnou sundat masku. Já tě teda zdravím, ahoj. Ahoj. Jak už jsem teď říkal u tvojí sestry Terky, vy jste vlastně byli spolu ve videu, kde umřel Matěj Herák. A stejná otázka asi jak na tvoji sestru, jaké to pro tebe bylo jako zjištění, že nakonec Matěj vlastně nezemřel, když to tak řeknu. Tak smutné. Smutné? Ty jsi byla ráda, že umřel? Ano. Fakt? Ano. Takže vy jste jako, tak to jsem nečekal. Mně přijde trošku vtipné, ale OK. No, asi tak. Vy jste jako rozdílné, jo? Vy nemáte. Ano. Takže teď se s bratrem nevídáš? Ne. Moc ne? Ne. Nemáte se moc v lásce, chápu to správně. No, přesně. Takže tvoje sestra je ta, která ho má ráda. Ano. Dobře, tady to asi nebudeme Matěj taky nějak zdržovat, to přesně, asi tak, stačí. Tak. Ono, abych řekl pravdu, Jigsaw i jeptiška jsou vlastně úplně jiné postavy, které se za chvilku vlastně odhalí a potom řekneme, že právě tyhle hrály tyhle postavy. Takže tak. Děkujeme a může žít. Takže jako třetí postava, taky celkem oblíbená, přichází oblíbený divoký lev. Lve, můžeš se mít. Ahoj lve. Takže tady je nutno podotknout, že Matěj, lev byl i minulý rok, lev byl i tento rok a hrálo ho vlastně více lidí. Dá se říct herců, jak ty si řekl hned na začátku. Přesně, přesně. Takže tady můžeme masku sundat. Sundáme masku. Matěj? No tak poprosil bych Ova, ať si ji sundá. Dobrovolně. Takže je to mamka. Stejně jak už bylo odhalení tenkrát za starých časů. Čau mamko. Ahoj. Tebe tady mám z jednoho prostého důvodu. Ani ne tak, že by si hrála tento rok lva, ale spíš z důvodu, že si tady byla normálně, jako ve videu. Nevím, jestli to teda vůbec pamatuješ, ale byla si zajata Jigsawem, což byla ta postava, byla si v tom lese. Ano, pamatuju. Ano, a to je vlastně jediné video, kde jsi byla. Já bych se tě chtěl zeptat, sledovala jsi tuto sérii? Sledovala. No a
jak to říct, jako názor, nebo líbilo se ti to? Jo, některé víc, některé méně. Samozřejmě, no. Takže takhle, já jsem rád, že už to víceméně končí, protože samozřejmě teď jsou tady, dá se říct, ty méně hlavní postavy, ty úplně hlavní budou na konci, protože ty jsi byla třeba taky jenom v jednom videu, tak podle toho to tak bereme. Ještě se chci zeptat, jak jsi to tenkrát, když tak řeknu, v uvozovkách užila to natáčení? Jo, bylo to dobré. Líbilo se ti to? Bylo to dobré, ale hlavně bylo teplo. Bylo teplo, teď už je to horší, to je pravda. Tak děkujeme a my si pozveme s Matějem dalšího. Ahoj. Ahoj. Teďka vlastně přichází postava, která se bohužel neodhalí, prostě samozřejmě jsme zkoušeli ji přesvědčit. Nešlo to, my sami ani moc nevíme, kdo to je, upřímně, tohle je fakt jako reálný, že nevíme. A já ji jako zavolám, možná vám k tomu něco řekne. Smrtko! Pojď sem. Počkej. No jo, no. Co to je? Počkej. Nevím. Smrtko, ty se neodhaluješ? Ne. Reálně, takhle, abych řekl pravdu, podle toho hlasu mi připadá jako jeden kamarád, ale nevím, nejsem si jistý. No, jeden starý známý, no. Pamatuješ si video, kde byli podezřelí jakoby ze smrti tvého otce vlastně Pennywise? Jo, pamatuju. A právě tady tenhle, když jak řeknu klučina, mi zní hodně podobně, takže ještě prosím tě promluv. Nevím, co mám říkat. Jediné, co mi nesedí, že když se k němu teda postavíš, že si bys mohl, že on je o něco vyšší než, a to ty měříš fakt jako hodně. Jsem vyšší já. No jo, ale jenom chci říct, že on, ten můj kamarád, který mi připomíná ho po hlase, tak určitě měří tak o hlavu méně. Takže tohle mi úplně nesedí. Je to hodně zajímavé, já prostě... Já jsem jedl mrkev a... Jo. Každopádně děkujeme za účast. Smrtko, asi, a... tohle je fakt zvláštní, asi úplně nebudeme to dál řešit. Ano. A může žít. Děkuji. Ahoj. Naschle. Tak tohle jsem fakt jako... Tohle jsem opravdu nepochopil a... Rovnou bych si zavolal další postavu. A jako další postavu vlastně je to něco podobného, jako byla vlastně ta Jeptiška, ta Terka, taky už jednou někoho hrál. A vlastně hrál faráře a teďka přichází Jason. Jasone? Jason jde... Jak pán. Počkej, Jasone. To jsi ty? Kamu, chceš mi říct reálně, že tohle byl farář? To jsem nevěděl ani já. Byl to, že jsem to teďka říkal. No ale ano. Počkej, sundej si to. Faráři? Já tě zdravím. Ahoj. Ty jsi byl přítomen teda ve více videích. To je pravda. Já teda ani nevím, že... Za prvé, jestli můžeš otočit, ten účes je trošku jiný, než byl předtím. To je jako za prvé. Za druhé... Tohle je co? Tohle je asi jako Jason outfit, řekl bych. Asi jo, ale fakt jako takový už hodně hustý. To za prvé. Za druhé, byl jsi jako farář, to víš, na pohřbu Matěje Heráka, kde si četl smuteční řeč, byly o tom i TikToky, což byla sranda. A jedna vtipná věc byla, což na to poukazovalo hodně lidí, a to bys mi mohlo vysvětlit, teda jediné, co mě zajímá, proč si to sakra četl z mobilu? No, možná to bude tím, že jsi mi to ty dal tu řeč napsat. Je to tak. Lidi, je to moje chyba. Spoustu lidí se na to ptalo a já jsem nechtěl, aby si za to mohl ty, že jo? Jako ať neosočujou tebe, když to tak řeknu. Takže jsem rád, že tady jsi. Já bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Ty jsi vlastně tady dovedl ty dvě Terky, což byly tvoje kamarádky a zároveň to byly sestry Matěje Heráka, což jsem ani tenkrát ještě nevěděl. A... Chtěl bych se zeptat, jak jsi to celé užil tenkrát to natáčení, jak se ti to líbilo? No, bral jsem to jako novou zkušenost. Novou zkušenost a nebyl jsi potom, když to tak řeknu, nějak hejtovaný třeba, nebo nepoukazoval na tebe někdo, že jsi byl zrovna se mnou ve videu? Mi to je jedno. A říkal někdo něco? Pár lidí. Tak jo, tak asi jo, tak já děkuju, možná tě ještě někdy použiju, protože když tak pojám na tu vizáž, tak co si budem, ty jsi opravdu zajímavý člověk a teď jak jsi udělal ty nové vlasy, tak to už je extrém. Takže díky. Měj se hezky. I ty. Díky, čau. Čau. Tak tohle byl Jason alias Farář alias vlastně Aljoška. Boris a tak dál. Aljoška, přesně tak. Mě to přišlo trošku vtipný teďka, protože to je takovej prostě zvláštní člověk trochu. Ale... No, dobře. Jako další postava tady přichází vlastně Freddy. Není to Freddy Mercury, ale prostě Freddy s těma klepítkama. A Freddy, můžeš sem přijít? Freddy! To je jak Alzáku. Počkej, tady taky něco hřinčí. Čau, Freddy. Počkej, to jako je něco... Ty máš něco společného s farářem? Možná. Počkej, Mati, teďka jako to je dost vážné. Takže Freddy se normálně odhaluje. Přesně tak.
Počkej, ale jako mi teď připadá takové zvláštní, že zrovna Freddy má na sobě tohle, protože jestli si pamatuješ to minulé video, jak jsi tady byl i ty jako clown, tak určitě na sobě neměl tyhle boty, tyhle kalhoty a ty řetězy, jako tak, takže... Takže se ty outfity mění, si myslím. Myslíš, že to tak může být? Kromě clownu vlastně, ale tak... Je to pravda? Tak tohle, ale jakoby obličej všechno vlastně takhle zůstalo stejné, jenom no. teda... Je to strašně divný, my každopádně děkujeme za účast a... Děkujeme, Freddy, my jsme mysleli, že to bude trošku delší, ale nevadí. Čau. Každopádně, možná teďka boucháte napětím, pardon, trošku mi to slovo přijde vtipné. To je zvláštní, no. Ale už přichází naši oblíbení klauni. Cože? A prvním klaunem je Krepy. Krepy! Trošku to tady duní, je to fakt velký klaun. Krepy, ahoj! Ahoj. Počkej, ty jsi opravdu přišel, Krepy? Já jsem se bál, že... No, já jsem se bál, že vlastně tihle klauni jsou mrtví, ale vypadá to, že to je v pohodě. Krepy, tady u tebe vlastně spoustu lidí ví, nebo aspoň tušilo, kdo seš, tak jestli si můžeš sundat tu masku. Ano, je to Danek. Je to Danek. Danku, ty ještě jsi měl jednu významnou roli ve videích. Ředitel Dark Webu. Dark Webu, no. Ředitel Dark Webu. Přesně tak. Asi si to pamatuješ, jak jsme to tenkrát točili. Spomněl jsem si na jeden takový vtipný komentář, co byl vlastně pod videem, jak jsme se to točili, jak jsme prozkoumovali ten bunkr Dark Webu. Tak tam byl komentář, jak se Danek mohl vejít do takovýhle malý díry, že jo, do toho bunkru, jak jsme tam vlastně lezli, jestli víš. To je pravda, protože vlastně ředitel Dark Webu, Danku. Je Danek. No. Danku, to jsi byl ty, nebo vlastně ještě pořád jsi, sice teď jsi ostříhaný, ale to na tom asi nic nemění. No, zajímá mě ta věc, proč jako, jak jsi říkal, jak se tam ten Danek vůbec mohl dostat, jo? No, právě, to prostě je jako, trochu vtipný. Ne, to není nic proti němu, Danku, to není nic proti tobě, ale ty už, ty ses tam dostal nějakým jiným vchodem? Ano. Jiným vchodem? Ano, tajný, které nejsou vidět, jako dveře. Tak jo. My děkujeme. Děkujem a... Hodně štěstí. Jinak ještě takhle, když jsi byl ten clown, cítil ses jako, jak ses cítil? Dobře. Dobře? Ano. A bylo lepší pro tebe být clown nebo vrah z Dark Webu? Nebo jako ředitel z Dark Webu? Ředitel. To bylo lepší, jo? Uh-huh. OK, tak se mi hezky, děkujeme za účast a čau. Čau. Začíná přituhovat, teď už přichází clowni, kteří nebyli tak očividní. Jak už jsem teda říkal, máme tady vlastně už jenom teďka klauny a teďka přijdou dva naraz, Glipery a Pompery. Dva naraz? Ano. Pojďte sem! Hey yo! Tak, tady máme ahoj. Glipperyho, ahoj Glipery! Ahoj! Ahoj Pompery! Ahoj! Co to bylo? To bylo nějaké rychle. Yes. Jinak asi si zapomněl říct ještě jednu věc, tady u těch klaunů. Zapomněl jsem teda říct vlastně, že tihle klauni se taky nechcou odhalit, což mě celkem štve a mrzí. Protože furt si nejsem jistý, kdo tak pod tím je. No, asi ale... tak, ale mě zajímalo prostě takhle, s něma se dá dobře pobavit, protože oni mluví, sice Pompery mluví nějak hodně rychle, sleduj. Jak se máš, Pompery? Dobře. Jak Eminem asi, skoro? Asi tak. A Glipery mluví hodně jakoby zvláštně, ale prostě jde tomu dobře rozumět. Glipery, jak se máš ty? Já se mám velice dobře, co ty? Já se mám taky dobře, děkuju za optání. Když jste tady tak spolu, bratřičci, což je... Neříkám, že poprvé, ale jako nestalo se to mockrát. A mě by zajímalo, jestli mi jenom řeknete vaše důvody, proč se nechcete odhalit, já to samozřejmě respektuju, jenom mě to zajímalo. Glipery? No, já k tomu mám své osobní důvody. Dobře, to budu respektovat. Pompery? Taky. Taky? No, dobře, jinak teďka úplně mimo toto poslední video, proč jsi nám neřekl v tom jednom z videí básničku, jak jsi měl, jak jsi slíbil? Taky. Dobře, tak tohle asi nemá už úplně cenu řešit. Každopádně tohle bude asi všechno a teď přesně. Přichází, řekl bych, poslední trojice. Takže já vám děkuju, doufám, že jste si užili natáčení s náma. Byl tam Slippery, byl tam Lozo, víte to moc dobře. Ahoj. Tak. Mějte se hezky, ahoj. Tak toto bylo milé, i když se teda nechtěli odhalit. Přesně. Jsem za to velmi rád. Teďka už se blížíme pomalu do finále, jak top se 3, říká, top 3. Ale... Co je? Okay. Přichází Pennywise teďka a moc nechápu, co má na sobě. Pennywise? Ahoj, Andra. Ahoj. Pennywise je... Čau. Pennywise, za prvé, proč si takhle, jako, nevím, připadáš mi trošku tlustší, za druhé tohle ti tady úplně plandá, za třetí tohle, no. Za čtvrté tohle. Lidi, já nevím, jestli si pamatujete ještě vlastně sérii přímo s děsivým klaunem,
Ale bylo jedno video, kde vlastně Ondra s jeho mamkou na mě, jakož na klauna, udělali prank, když jsme vlastně přivázali takové no, no, no. Ano, ano. A tam já jsem právě měl oblek a tuhle masku. To je pravda. Maska je moje a oblek Pennywiseův, ale... Zaprvé ta maska vypadá fakt zvláštně, rozčepířeně. Pennywise, než tě odhalíme, což bude teď asi fenomenální, protože tebe chtělo znát spoustu lidí. Zajímá mě, protože já to nevím ani já, jako upřímně. Ano. Pennywise, zajímá mě, co to máš, proč máš tuhle masku, jako, proč nemáš svoji? To ani já sám nevím. To nevíš? Nevím, prostě moje maska někde zmizela. Takže máš tuhle? Ano. Dobře. Každopádně, já bych to chtěl odhalit. Tak asi jo, tady tohle si, tohle bych mohl normálně odpočítat, protože... Tohle chce vidět asi úplně každý. 3, 2, 1. Patriku. Zdravím tě, Ondro. Počkej, počkej, tohle nemohl... Tohle nemohl být... Tohle nemohl být tvůj hlas. Okay. Patriku, počkej, počkej, to počkej. To můj hlas. To si. Tak okay, tohle... Tak řekl bych, že tohle asi něco jako se mnou, že jdi si vyklám... No, asi tak, ale... Tak jako Pennywise je pořád ve mně. Počkej, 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 teď s tebou mám... Teď mi nesedí pár věcí, sorry. Teď se k tomu musím trošku vyjádřit, protože... Mm-hmm. Ty asi víš, co jsi hrál v našich videích. Ano. Byl to... hlavní vrah z Darkwebu. Ano. Byl to Pennywise, teda v tomto případě. Mm-hmm. Teďka úplně nějaká kombinace. Bohužel maska Pennywise se někde ztratila, takže... Dobře, no. Ale vlastně ještě... Jsi tady byl dříve, dá se říct úplně ze začátku série, kdy jsme hledali vlastně Matěje. Matěje no, jako no. Sám za sebe. No, to jsi byl jako Patrik, takže ty máš vlastně 3 role, což je celkem dost to je. Na, ten, na to, toto. Mě zajímá u tebe teda, jak jsi to užil a co tě bavilo nejvíc, která jakoby z těch 3 rolí? Dark Web. Dark Web? Dark Web a Pennywise. To si zase užil nejvíc, že? Protože za Patrika to bylo také, že tam si byl fakt ve stresu. Víš, tam jsem byl ve stresu, byl jsem tam zase sám za sebe jako bracha. Mm-hmm. Potom, když jsme byli tady s brachou vlastně jako já jeho otec, jako Pennywise, no, no, no. To bylo nejvíc úžasné. Dá se tak říct, ano. A strašně se mi líbil prostě postava Dark Webu. Postava Dark Webu, hm? No, toho vraha. Každopádně. Tohle je hodně ústy, jako to jsem fakt nečekal. To si myslím, že netypoval skoro nikdo, protože máme tady typy na Loza, máme tady typy na Slipperyho, ale u tebe jsem fakt jako nic moc takhle nečetl. Jasně. Lidi nevěděli, jako. Každopádně. Tohle je hodně pod tlakem, jak se říká. No, asi a tak, to je pravda. My asi děkujeme, no. Děkujeme, Paťas, díky tobě nám pěstičku. Vidíme se doma, no. A my jdeme... Já masku. Jo, asi vem sebou, nebo... Dobrož, dobré, a my jdeme na ty dva poslední. Měj se, Paťas, okay, drž se, čau, čau. Čau, čau. Tak tohle, kámo, to, ty jsi to věděl? Ne, nevěděl. Tohle jsem vůbec jakoby upřímně nečekal a řekl bych, že jdeme do úplného finále. Jo, já si dám takovou menší pauzu, protože jsem z toho fakt jako piv. Každopádně, teďka. Je to takový už opravdu jako finále, protože vlastně přichází ti dva nejvíc důležití lidi asi v téhle sérii, řekl bych, nebo postavy. A je to jak nečekaně Slippery a Lozo. Slippery, Lozo! Lozo... Ahoj, Lozo. Čau. Manžele, ahoj. Čau, Slippery. Čau, čau. Ahoj, Lozo. Ahoj. Než se odhalíme, což bych řekl, že zajímá asi spoustu lidí, tak i když spoustu lidí má nějaké tipy, pochybnosti, předsudky, nevím, Slippery, nejdřív se tam tebe, četl jsi něco takového, že si někdo tipuje, kdo bys mohl být, nebo kdo je pod maskou? Jo. A měl někdo pravdu? To se uvidí za pár okamžiků. Lozo, co říkáš na to ty, že se dneska, řekl bych, konečně po 100 dílech odhalíš? Bojím. Bojíš? Tam je oba. Oba? Jo. A myslím si, že když jste tady spolu, tak ano, už jsou tady v tomhle rozpoložení, tak si myslím, že pokud se odhalíme dneska, nebo odhalíte, tak byste to mohli udělat oba najednou, co říkáte. Protože si myslím, že pro vás to bude lepší, když se odhalíte najednou, ale pokud jasně. Chcete třeba zvlášť, tak je to na vás. Asi najednou, co? Fuha, tak tady toho mám nervy i já, abych řekl pravdu. Tak já bych vás poprosil, abyste se teda otočili, sundali si vaše masky, které se skrývaly z toho dílu. A tady to taky odpočítáme. A asi jo, no, oni se mezi tím připraví. Tak jdeme na to? No, já už se nějak koukám a už si to pomalu sundávají a pojďme na to společně. Tak jo. 5, 4, 3, 2, 1. Co to je? Tohle je... Matěj? Tohle je Matěj? No, to jako vidím. Neboli vrah Jejda. Jejda. Počkej. Jak Jejda? Je to tak, lidičky, já jsem byl celou dobu pod maskou Slipperyho, hodně lidí to typovalo. Matěj, ano, typovalo no. To spoustu lidí. Slippery? No teda, Matěj,
Jak je možný, že jsi byl v jednom nebo ve více videích jako Matěj a zároveň vedle tebe byl Slippery? No jakoby nevím, jestli to můžu říct úplně. Teď už jsou odhaleni vlastně, všichni. Slipperyho je jeden díl nebo dva díly hrál Patrik právě. Patriku? Patriku? To nemyslíš vážně teď? Je to tak. Můžeš to zopakovat? No vlastně, že ty jsi byl jeden nebo dva díly v obleku Slipperyho. Ano, vlastně na to jsem zapomněl. No, to je skvělé, no. Okay. Zapomněl, takže ty jsi hrál více roli, že jsi to neřekl. Čtyři teda. Čtyři, nakonec. Ano. Tak jo, dobré, Patriku, to je všechno. Jenom jsem to potřeboval jako, jestli to je teda pravda. Jo, je to pravda, nekecva. Dobře, tak jo, díky. Tak jo, zatím. Čau. OK. No. Abych řekl pravdu, tohle je fakt zvláštní, protože ty, Matěj, vrak z Darkwebu, Slippery, a možná jsi byl i ve Lvovi tenkrát. Byl. Takže čtyři role. A ještě jeden. Cože? Freddy Krueger. Okay. Teďka poslední, jak jsme natáčeli, to jsem byl já. Takže chceš říct, že v téhle nové se, jakoby, ne v nové sérii, vlastně on byl jenom v téhle sérii, ale ke konci si tam byl ty? Ano. Tak tohle, OK. Pět rolí. Tak tohle, to je asi rekord, řekl bych. No, uvidíme. Dobře, to je jako jedna věc. Já si chci zeptat, ty jsi věděl, kdo je pod tím, pod tou maskou Loza? No, upřímně. Tušil jsem to. Okay. Ne, tohle, jako já vím, že se teď směješ, ale tohle není fakt vtipný, protože Matěj, Wendy a Matěj. Já jsem z toho pifafpof. No, líb bych to neřekl prostě, protože teď, když nad tím tak uvažuju, ty jsi hrála taky hodně rolí. No, pět, no. Koliko? Co? Pět? Pět rolí? No. Lozo? No. Když se na to tak teda podívám, tak Matěj byl celkem pět rolí, nebo hrál pět různých charakterů, když tak řeknu. A Wendy, ty jsi byla teda, tenkrát si pamatuju, jako kamarádka u tebe na pohřbu. Je to tak? To je jedna věc. Potom jsi byla jako kamarádka, myslím si, že od Matěje, nebo někdo umíral a volal ti. Jo, jo. A dělal si s tebe srandu. To jsi byl ty? Jo, to jsem byl já. No, takže to je vlastně, dá se říct, možná druhá role. A teď, jak vidím, třetí role Lozo. Ještě další. Co? Jako další? No. A kdo třeba? Tak cože? Je Vtiška. A ten? Jason. Jak to můžeš vidět? No hlavně jak to víš ty, jo vlastně on byl Freddy, tak teoreticky by no, to... No. Je to kvůli tomu? Jo. A takhle, Slippery, jedna z věcí, to je ještě poslední, na co se tady budu ptát, no. Je ten hlas, co to jako bylo? No, jakoby, trvá se to dlouho. Ale jde to, jako, už jsem trošku ztratil ten původní hlas, co jsem začínal, jak jsem začínal jako Slippery. Ten šrám, no. Ten šrám, ale jakoby, už je to pohoda. Tak, takže to je k tvému hlasu a teď ještě hlas od Loza. No, to nejde mimo masku. Proč by to nešlo? Prostě nejde. Takže to taky nejde úplně moc mimo masku. No, já jsem slyšel, že to je trošku jiné, ale aspoň jako něco tam bylo. Takže vás už nebudeme dále trápit a půjdeme udělat konečné rozloučení. Matěj, nevím, mějte se krásně, skládejte bas. Asi tak, jdeme na společné rozloučení a ještě se tady pobavím trošku s Matějem, takže zatím čau. Takže ty jsi sice říkal, že to už byl poslední, ale dá se říct, že tu sérii jsem začal s tebou, takže s ostatníma. Přesně. Takže ještě řekni svůj názor, prosím tě, jak se ti to líbilo. Vím, že už jsi říkal na Instagramu, že to šlo celkem do toho sprosté slovo, které tady nebudu říkat. Přesně, do výkalu, jak se říká. Ano, což je pravda, protože ono, když ta série má 100 dílů, tak se asi není čemu divit. A za druhé úplně to nešlo korigovat tolik lidí, ale řekni k tomu ještě svůj názor. Já bych tomu ještě řekl jedno, taky bych se chtěl vyjádřit k tomu, hodně jste se mě ptali, jestli jsem se třeba s Ondrou pohádal nebo něco takového. To vůbec, my se normálně prostě bavíme, akorát já na to neměl vůbec čas, začínaly docházet nápady. Tak tím pádem prostě to šlo někam. Jak říkám, je to pro mě strašně emotivní, ale to vlastně od května ta série až teďka do prosince. Chtěli jsme udělat více dílů, to nevím, jak by to dopadlo a chtěl bych vám moc poděkovat, že jste tohle sledovali, i Ondra určitě. Ano, taky děkuju. Byla to dost velká podpora a ještě jednou díky všem.